Ahoj moji milí, srdečně vás zdravím v dalším videu, udělej si sám. Dneska tady budu mít ovocnou pizzu, jsem to nazvala. Výhoda je, že tahle pizza je zdravější než ta klasická a je to spíš taková srandička, kterou si můžete doma udělat. Takže já vám ukážu, jak to uděláme. Vezmeme meloun. A ten, a ještě další plody, tady mám kiwi, jsem nakrájela na kousky, maliny a mám tady ještě hrozno. Nevzala jsem úplně ten největší melon, vzala jsem takový menší, asi 2kg. Takže aby se s tím dalo jakž tak špracovat a pak tady mám ještě přírodní jogurt bílý. Takže já ho vyříznu, ten melon takhle. S tím, ať vám raději někdo pomůže, někdo dospělý. A ten melon samozřejmě pak nevyhodíme, zůstane nám a vydlabeme ho. Takže vyřízneme takový proužek, to bude asi 2 cm tlustý. Tak, takže tady máme to jakoby těsto, z kterého se dělá klasická pizza a teď ho potřeme jakoby tou červenou omáčkou, ale v našem případě jogurtem. Tak, pizza se musí samozřejmě ozdobit, takže vezmeme tady to víno, to hrozno, takhle hezky do kolečka to ozdobíme. Můžete to dát cikcak, anebo takhle prostě do kroužku, já to chci mít takhle. Tak, tady vidíte moji ovocnou pizzu, melounovou a rozřeže se klasicky jako pizza na čtvrtinky nebo na osminky nebo ještě na menší kousky. Takže doufám, že jste měli zábavu nebo že jste si užili zábavu při tomhle videu, je to jenom srandička, ale rozhodně ovoce je zdravé, takže proč ne? Takže já jsem napnutá, co mi napíšete do komentářů a doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte mi palec nahoru, pokud jo. Ale mrkněte na další videa, dělala jsem spoustu receptů a dalších věcí. Odebírejte můj kanál, jestli máte chuť a mějte se krásně. Ahoj!